3, 2, 1, start! Nádherná jízda, zatím klidná, zdá se být bez chybičky, obtáčka nádherná. Skvěle zvládnuté. A teď hezky rovně, teda skoro rovně. Tak, jdeme, přijde ještě už se síly. Výborně. Jedeme. Ale jeden dotyk, takže tam bude nějaká srážka. Martin je připraven. 3, 2, 1, start. Zelený ďábel, podívejte se, jak to jede. Nádhera. Tak, tam to vůbec nevadí. Objedeme krásný model auta. A už je síly, tleskáme ti. Krásná jízda. Takže krásné auto, nádherná jízda. 3, 2, 1, start. A jedeme, wow, nádhera. Takže vidíme opravdu velice rychlou jízdu. Už jsme v cíli.